To kde jsou ty stromy? To je úplně zvláštní. Do Living Logy, já mi se nechce jít farmit Living Logy do jeskyně. Když nemusím. A ah, tady je. Mě o stromu strom za humny? Mám lopatu? Jo, mám. Kolik těch Living Logů vůbec potřebuju? 3. Tak to mám už. A ah, reskinovátor, pecka. Počkej, já vezmu i ty Evil Flower. Ono mi to sníží sanity, ale to nevadí. S tou udělám Living Nightmare Fuel. Vandalov Nightmare Fuel je meta. Tak, takže potřebuju už jenom pár plče mám, myslím. Potřebuji jenom ty Nightmare Fuel. Takže to by mě by v klidu. Jako jestli vás bude trápit, že na YouTube bude trošku jakoby jiný průměr roku. Jo, jakože prostě tam bude třeba mladší publikum. Tak, mně upřímně to je jedno, já mám tady vůči tomuhle velkou trpělivost. A kdyby to bylo nesnesitelný, tak hodím prostě streamen pro členy a je to vyřešené. Doslova vyřešeno, jedním kliknutím. Jelikož členství stojí jenom 30 korun v vozovkách, jenom, jo, když se tím zamyslím, tak je to prostě v vozovkách. Jenom 30 korun, než bych hodil prostě jenom chat pro členy a tím by se to vyřešilo a uklidilo. Takže tohle mě vyloženě netrápí. Pokud by vás jako trápilo, že by tam bylo prostě mladší publikum, nevím, mně to přijde prostě fuk. Jako já nepotřebuji diskriminovat člověka podle věku, je mi to poměrně fuk. Jo. Jo, prostě pokud ten člověk přijde kvůli Don Starku nebo kvůli mně, tak má právo na tom streamu být vítaný. Ať mu je 12 nebo 15, to mi je celkem jedno. A mám pocit, že ty nemáš moc co říkat, jestli se jedná ohledně větku. Jo, tak mně to přijde prostě normální, nepřijde mi to jako to. Já neříkám, že mám přímo dětský content, že bych ho dělal nějak jakoby vyloženě zaměřený, ale dělám prostě gaming, tahám mladší cílovku, mě to vůbec nevadí. Generálně mi to vůbec nevadí. Na jednu stranu mi to přijde jako takový zajímavý, že to ty lidi prostě zajímá. A pokud z mýho YouTube si tu hru někdo koupí ve slevách ale pokud si tu hru někdo prostě koupí kvůli mně, tak už to prostě bohatě stačí. A na YouTube mi prostě více prostě dosahu a více diváků, což je pro mě jako priorita, že jo. Mně je fuk, kolik z toho budu mít peněz, samozřejmě není, ale jako chápeme se. Prostě dělám to kvůli tomu, že mě to baví a kvůli tomu, že chci být vidět, trošku viděn. A jestli na Twitchi jsem prostě zaseknutý na určitých číslech a na YouTube vidím, že to roste každým dnem, tak potom se člověk nad tím jako trošku zamyslí, no. S tím speedem se to fakt kajtuje dost dobře. Když ti chat daruje speed. A navíc já mám pocit, že za ty 2 roky se Twitch nikam neposunul. YouTube se tyho tak brutálně změnil. Že to je úplně jináčí liga teďka. Já si to skvěle hned přečtu tvoji zprávu, hned se tomu dostanu, je mi teďka ujela. Případně můžeš skopírovat, napiš mi to prosím znovu, ať to nemusím nikde hledat. Já mám teďka chat trošku menší, protože mám na menší monitoru. Já si pak budu muset ty monitory fakt prohodit, no. Já si ty monitory asi fakt prohodím. Na hry to by super, protože není nic horšího, jako když na tři přesně procházeš ten lidi a pingovat jen. Nejradši na tom, když někde stavím, moje jméno tam zůstane díl a ten druhý den mě jako tam pinguje čicerý, no, I can't. To moc nerozumím. Au. Že mám tak malý damage, myslím, že už to je dávno mrtvý. Protože já jsem jako stará vanda, tak mám vlastně jiný damage na zbraních, že? A jeden, dobrý.
Jo, ale prostě ten člen, ten sub, ne sub pro členy, ten chat pro členy je vyloženě pak jenom maximální nouzovka. To já bych se tomu rád vyhnul. Já věřím tomu, že to bude v pohodě. Věřím tomu, že prostě, že to tak strašně nebude, jak si lidi představují. Minule, když jsme hráli naposledy na YouTube, tady tohleto kolečko, nebo ten chaos, když jsme hráli na YouTube, tak tam bylo o dost více lidí, ten stream měl o dost větší zhlédnutí prostě už první den, než YouTube, než Twitch stream, který byl mnohem delší. A nepřišlo mi, že by tam prostě byla jakoby nějak ten chat, že by se nedal vydržet, ten chat mi přišel náhodou úplně naprosto v pohodě. A přišlo mi to úplně jako super. Neviděl jsem v tom reálně žádný jakoby problém. Já mám plný to. Možná právě pro hromadné suby? Něco myslíš, hromadné pravidlo pro hromadné suby? Co myslíš teďka? Mám tady něco, co můžu staknout? Asi ne, že? Ale to kladě můžu dičnout. Pixkin jeden, je to jenom jeden, to nebudu brát. Desetočení? Jo, takhle, jasně no. No tak oni jsou ty členové levnější, že jo, takže prostě ti členi jsou levnější, no. Kejcel prakticky jakoby, no je hrozně pěkný v tom, že Kejcel za to, kolik nagiftoval sabu, utratil méně peněz a já jsem z toho dostal víc peněz. To je prostě krása 70 na 30. Jo, že kdybych chtěl dostat to, co jsem dostal minulý stream, tak tady by musel Kejce vytáhnout prostě o 30% více peněz, že jo. Teď jako když si vezmeš, kolik to bylo, jestli on dal kolik dohromady za ty členy, kolik to bylo, 25 členů, myslím? Tak to je 25 krát 60. Jo, teď si vemte, kolik by to stalo, kdybych to dostal, by udělal na Twitchi. By prostě dotoval Twitch hlavně, no. Já si taky jako suky myslím, přesně s tím souhlasím, jo, že si myslím, že to nebude potřeba. Ale prostě vím, že mám tu možnost, když bych prostě potřeboval, jo, kdybych prostě zjistil, že chci to udělat více jakoby takové komunitní a takové, že by si chtěl jako spojit prostě s publikem, které je vyloženě aktivní, protože je to rovnou pro členy, že jo, tak vím, že tu možnost mám. Z toho ty si 1500, z toho ty si dostal 1100, ano, tak nějak no, tak nějak to je no. Oni tam byli ještě další členové, takže já jsem tam jako měl tu částku, kterou jsem dostal o něco vyšší, protože tam bylo spousta lidí dalo člena. Nejenom jakoby, nejenom Kejcel, ale spousta lidí jako dalo člena sami od sebe, což já jsem čuměl. Protože těch členů bylo dohromady 30 za ten stream, což je úplně něco šíleného, to jsem vůbec jako nečekal, něco takového. Říkám, dostal jsem pěkné přivítání na YouTube, to se musí nechat, jo. Pak jsem dostal krásný přivítání. Bylo to od vás velice štědré. Nevím, za co jsem to zasloužil. Ale všechno není jenom o penězích, že jo? Já se prostě na tom YouTube chci cítit dobře. A zítra už tam budu streamovat. Počítáme to 6. 7. hodiny. Čau Nekro, čau čau. Jo, já zítra, jak prostě dneska skončím stream, já si udělám program, nakrystám ty streamy a udělám si to prostě jinak, ať to můžu jednoduše kopírovat, ať to je prostě jakoby příjemné i pro mě. A uvidíme. Jenom lano? A já jsem ho tam nechal, že? Já nemám ani trávu. Skočíme pro trávu, no. Úplněk, a to musím, já to nestihnu ale. Já to nestihnu dělat tu farmu. Ale jako pixkinu mám dostatek, takže to je v pohodě. Nechci si jistém, o čem je řeč, ale jestli když to je kradený kredit dětí, tak mě asi nepřesvědčí, že to není chyba rodičů. Ne, to ne, my řešíme teďka trošku něco jiného skrýt.
My řešíme totiž teďka věc, že nevím, jestli jsi byl na minulém YouTubeovém streamu, ale Kejco se tam trošku rozjel, víš? Že Kejco se tam fakt jako šíleně rozjel. Kejco nagiftoval nějaký 25 členství. Byl tam? Jo takhle, tak to nevím, jestli možná si počneš špatný chatu, ale nic takového jsem tady neřešil. A navíc... tohle. Já jsem jako krytej vůči tomu, co píše Skyde, já jsem vůči tomu krytej. Stream Elements to má pokryté. Streamlabs ne, ale Stream Elements to má naštěstí pokryté. Kdybyste se dělali, proč jsem rychlý, tak je to z chaos modu, jo? Tady můžete voutovat, 1-4, můžete voutovat. Za 240 se stane hot weather, takže já si musím nachystat endotermik a ohýnek. Kamínek teda, aby mi nebylo horko, jelikož nevím, co mě čeká. Nevím, co mě čeká, nevím, co znamená hot weather, takže počítám s tím, že bude horko. Nečekaně, že jo? Asi bude horko, na sebe horuco. Takže si udělám deštník. Udělám si deštník, udělám si termál. Hodíme do lednice. Endotermik můžu udělat? Možná jo. Zlato? Jo, zlato mám. Jo, já jsem prostě na jednu stranu hrozně rád, že když už mě Skyd podpořil takovým obrovskýma darama, takže ho to nestálo tolik, co by ho to stalo na Twitchi. To se tam ukecal se asi shodnem, že je dost nepravděpodobně, že vzal kryt rodičům trůno. To asi máš pravdu. Doufám. To máš nejspíš pravdu. Tak je po Gloomrovi, no. Jak to, že zůstali venku? Tak mi zabili Gloomra, no. Ty vole. Je nám ještě hodinky, je? Už je zbraň. Z ní nepadá Nightmare Fuel. Tam hrozně malý damage. A to ten Chester hlavně vydrží. Teďka má stunlock, i když ho mlátím Walking Kanou. Teďka jsem mu dal prostě stunlock. Takže hrozně modu. To není jakoby hrozný. To je vyloženě pro vás ty věci. Tady není reálně žádný mod. To je prostě obyčejný Don't Starve jenom s tím, že vy do toho můžete kafrat. To je celé. Jdeme se na streamu, takhle. Čech jsou teďka v chatu dva. Čech jsou v chatu reálně dva. Tak jak moc modu? To je normální. A kouzelný na to je, že jsou to dobrovolníci jenom. Au. Tak 30 vteřin. Oh, golden belt. Nice, dobře no. Ne.
Dám kladívko. Už jsem normální. Tak, už je hot weather. To znamená co? Že bude hot weather. To reálně co znamená, protože vůbec nem. To je zatím se jako reálně nic neděje. Kam jsem dal tu trávu? Aha. Jsou čtyři, no tak to využiju ty čtyři. A gate. To dlouhé kraftění vany nesnáším tě. Teplota dokonce klesá. Nevím, co to znamená. To se musíme zeptat Česneka. On nám to bude muset povědět. To musíme hodit reklamačku k tomu Česnekovi. Oni sežrali to jeho to, ty jeho zbytky. Chudák. To se dá dělat. Jinak, kde ty jsi byl na srazu od Dino, nebo jsi tam nebyl? Pik. Já mám hlad. Já jsem zapomněl na jídlo. Nebyl jsem tam, byl jsem v chatu jedinou už naposledy tak před rokem. Jo takhle. Ne, že jsem tě tam viděl, víš, jako dříve, tak jsem se jenom tam je tak napadlo. Že jsi tam na tom srazil, nebo ne. Já se na to nejich straz jednou chci zastavit. Dostal jsem tři reklamy. To je taky důvod, proč si to je na YouTube, no. Proto tam, z těch, tam ty reklamy aspoň v vozovkách mají pro mě smysl. Tady to vyloženě jenom otravuje vás. Jako já bych jim... Proč mi... Počkej, co? Co dělám? Co jsem to udělal? Čili já jsem se nenajedl. Aha. Tak snad neumřu. Jaký chyby, kosek chyběl, no. Či nemá ten čest na desku? Nemá. Tak půjdeme pravděpodobně. Půjdeme se podívat ještě po... Ne, to chci. Počkej. Tohle chci nechat. To asi chci nechat. Tohle si dám tady. Zlato si dám tady. Apex skiny si dám tady. Tak. Tohle tu nechám. Planitele, díky za ten flow. Tak tohle si nechám. Tohle nic. Nightmare flow si nechám. Lopata, tohle. Armor nepotřebuju. Tak. Nightmare flow. Dobrá. Kde byly teda, kde byly koberce? Protože u koberců většinou bývaly a i... Nějaký tým. Ty kytky. Čau krtku, čau čau, jak šlo stěhování? Dobře, hele šlo to dobře, šlo to líp než jsem čekal. Šlo to docela dobře, no.
Jsou modré, tím jsem k ničemu. Já už jsem přestěhovaný, všechno mám vyřešené. Takže teďka už jenom. Teď už jenom přežívat to slovo. Teď už jenom neumřít hladem, no. Ledničku ještě nemám. Ale ta přijde. Brzy nebo později. Už jsem domluvený s tím, že už jsem domluvený, že mi tady jednu zánovní ledničku za pakatel dovezou. Takže i lednička bude. Nebude si to tak velká, ale aspoň do začátku mi pomůže a potom já si na nějakou ledničku budu dávat bokem, budu se na ní spořit a pak si koupím vyloženě ledničku takovou, kterou budu chtít. A jak už bude lednice, tak... Nemůžu hladem, no. Pravda, že? Ono nemůžu mít každý den volt, to by se prodražilo. Dneska jsem to jídal ještě na oběd včerejší večeři, protože toho bylo hodně. Takže to celkem bodlo. To je první hound? Myslím, že jo, že? To jsou první houndi. Já jsem fakt slabý. A mrtvej pravděpodobně. No, tak to jsem tuhej. Pokud se nevycraftím hodiny. Pokud se nevycraftím hodiny. Tak to jsem tuhej. Nevadí, já se resnu u toho. Jinak dneska necvičíme, jo? Protože to tady nemám na to ready. To vydržíte na YouTube. Dneska na to bohužel nemám to kapacitu tady. To je tady není koberec, tady je plovoučka a to nepůjde. Bych si rozbil čuňu. A navíc jsem zničený, takže... Hele, mramor. A nightmare fuel. Budu mít načastěji, jo. Hele, můžete nastavit vykřičník set points, jo? Taky, ne set points, vykřičník. Edit smrti, nebo něco takové to je? A můžete napsat to číslo. To taky jde. A proč já nesedím zase normálně, po mně budou bolet nohy. To kolik jich tady těch houndů je, byly jenom dva? No to jsou tady tři. To nám říkáš den svýho konce. Na YouTube to možná bude fungovat taky. Možná. Teď se nejsem jistý. Když tak se nějak poradíme. Všechno jde. Tady půjdeme ještě dolů. Tady to jak svou sochu nechám, ale... Ty jsi to fakt přidal? Myslím, že to tam je, no. Já jsem na to dneska narazil. Přesně, a ne v dítí, a přesně proto počteš používá synchronizí primitiva, aby dva modi nepřidali smrt na jedno.
Jinak co byl takovej ten váš highlight tohoto víkendu? To ono už je 5 hodin, to ústí. Co byl takový highlight vašeho víkendu? Umíte samozřejmě to stěhování. Já se těším na jednu věc, až se tady zbavím té ozvěny. Protože mě to ruší. Vám to asi nevadí, protože vy to možná slyšíte fakt hrozně málo. Ale já to tady slyším fakt jakoby ve svém odposlechu. Když si vypnu odposlech, tak to sice neslyším tu ozvěnu, ale budu křičet. A to nechci. Jelikož nechci peštvat sousedy. Jo, takže tak. A největší kouzlo je, že když já budu mít chuť na něco, tak si to můžu, oni mi to dovezou. Až pod nos prakticky. Když já dostanu chuť na bramborky, můžu otevřít obchod a objednat si až domů. To je kouzlo ve městě, kouzlo města. Zítra musím do obchodu skočit. Abych neumřel hlady. Člověk jen tak doma neuloví mamuta. A ještě by se mi to zkazilo. Ještě dostal to prsk. Štouchával trubku v kuchyni. No, každý jsme měli trošku jináčí highlighty, no. No jo. Tak, tam je krumpáč. Mám krumpáč někde? Jo. To bude drahý no, a ten krumpáč. To bude drahý. No, ten Nightmare Fuel bude trošku problém. Já bych moc sežral sírovou houbu zelenou, že? A to mi dá, to mě udělá insane. To mě udělá insane. A budeme moci používat hodinky. Budeme mít alarming clock. Za mě to byl dnešní výlet s kámošem, kam jste jeli? U mě to bylo každopádně páteční stěhování a pak mě bavilo hrozně. Pak mě hrozně bavilo to ono, pak jsem vybavoval vlastně věci, já jsem kupoval věci do koupelny a víte co bylo kouzelný na tom, když jsem si to kupoval celý nový, všechno. Vlastně většinu věcí jo. Já jsem nějak, některé věci jsem dostal, jako dostal jsem pánvičky, dostal jsem nějaký hrnce. Ale kouzelný bylo, že já jsem si dělal celé vybavení do koupelny a já jsem si všechno koupil v jedné barvě. A mám prostě držák na mídlo v jedné barvě, potom mám mačkátko na mídlo ve stejné barvě jako ten držák. Zdržadlo na zubní kartáček mám ve stejným barvě. Jak to mám prostě jakoby v jedné barvě a já na tohle jsem jako hodně jako perfekcionista. Takže tím, že to je pro mě v jedné barvě, tak vždycky do té koupelny vlezu a říkám a všechno je stejný, všechno má smysl. Můj život má konečně smysl, všechno je v jedné barvičce. A to je na tom to největší kouzlo. Že jak já jsem všechno zařizoval, tak prostě mám, já mám celou kuchyň ve dřevě, prostě mám veškeré, co prostě můžu mít ve dřevě, tak mám ve dřevě. Já mám i solničku ve dřevě. Jo, že ten prostě držák na solničku má spodní, má dřevo ze spodu. Jo, když mám prostě do dřeva kuchyň. Takže prostě všechno mi to tak jako krásně sedí a fakt mám z toho radost. Jo, že jsem to všechno prostě jako tak jako koupil a mám nože, mám vlastně dřevěné rukojetě takové, takže to nebudu kraftit krumpáč kvůli jednou, no to budou dva mramory, že jo. Pokud to bude jeden mramor, tak fuj. No jasně, to jsou dva. Dobrý, tak to se pak mi platilo. Jo, takže tohle mi udělalo asi největší radost, no. Dobré, máme na hodinky, můžeme je vycraftit. A pak začne sranda. Pak půjdeme na Guardiana nejspíš. Půjdeme na Guardiana, asi. Za mě to bylo vozní dřeva ve 30 stupních? No, to nezávidím, no. Jako,
Reálně já jsem tady propotil, za tu dobu co tu jsem, což je od pátku, jsem tady propotil 4 trička. Protože divte se nebo ne, v ten byt je hodně teplý. To znamená, je tady hrozný horko. Já mám zatažený závěsy, budu to barikádovat ještě nějakýma černýma závěsama. Tak je tu hrozný horko. Jo, protože je to sluný byt, to znamená, je tady extrémní horko jako prase. A třeba první noc v tom bytě, než jsem ještě vybalil větrák, my jsme tady chcípali v tom v obyváku, takže, nebo tam, kde jsme, tam nemám teďka postel, tak jsme tam jako fakt chcípali teplem, to bylo šílený. Jo, ale jakoby, víte co, tady je sice teplo v tom bytě, ale není to takový hrozný teplo, jako jsem měl doma v tom podkroví. Není to tak šílený. Jo, prostě pro některé lidi říkám, pro některé lidi to je úplně horko tady. A já jsem říkal, tak to jste nebyli u mě v podkroví. Tam to bylo úplně nesnesitelné. Já říkám, na mě tady fouká větrák, já tady mám příjemnou klimatizaci. Ten větrák vyložený za mnou mi fouká tak jako příjemně na záda. Mám ho slabě, takže jenom abych to nenachladil, ale jenom... Jo, že mě je teďka příjemně. Topí mi pod nohama počítač, takže... Jsem zvědavý, jaká tady bude teplota, já se tady pak musím koupit ty, no. Musím si tu pak schválně koupit... No, jak se to říká, musím si tu schválně koupit teploměr. Ať vím, jaký tady jsou teploty, to mě reálně bude zajímat, no. Také máme hodinky, můžeme jít na Guardiana, pokud budeme mít štěstí a najdu ho. Pokud budeme mít štěstí a najdu Guardiana, tak pám na Guardiana. Víte, jak já jsem s ním kamarád, on vždycky mě tak milarád přivítat, že mě zabije, ale teď už to určitě vyjde. Klidně se na to můžete vsadit. Já si počávám ten Ghost Vision a potom musím začít hledat, no. Mám 7 dní, to je špatný oheň. Donate goal na růžovou ledničku. Jestli mi reálně chat přispěje na ledničku, tak koupím k něj tu růžovou, to mi bude fuk. Jestli se tady vybere 10 000 na lednici, tak mi bude fuk, jaká bude barva. To vám říkám rovnou. Myslím, že barvičku bych asi neřešil. Ale asi by se nekoupila jako taková lednička, jako to asi nehrozí. A Ghost Vision. Speed, butterflies, restore health. Ne, sheep ne. Nebo počkejte, na čem vlastně funguje obrácená psychologie. Hele, klidně dejte sheep, já to zvládnu. Radši nechci butterflies, nebo restore health, to by mě mohlo být jako blbý, ale sheep, jako klidně dejte, jo. Sakra. Možná jsem to overdid it. No nic, mám 1000 vteřin na to zabít Guardiana. Ten modrý forest? Nice, takže archiv. Můžeme do archivu hnedka. Archiv bude hnedka za tímhle modrým lesem, to je fajn. Takže máme archiv cestou. Vždycky hnedka u baráku, takže to je sexy. A potom... Nemám lanternu, což je blbý. Možná bych si měl udělat. Či co? Aha, to je hned tady. Dobře, takže to bude na druhou stranu. Ale já si půjdu pro lanternu. Je to blízko, a ji můžu když tak prdnout na zem. Jep. Děláme ji hned. Okej, tak to jsem si vybral celkem dobrou díru. Proč se to změnilo? Co? Proč se to změnilo? Nevím. Asi Česnek nepočítal s tím, že někdo pojede do kejvky s tou Ghost Vision. Možná to jenom na jeden chart, nevím. Máme bugfix, no. Třeba máme bugfix. Jestli se to nepřihazuje, možná se to nepřehazuje mezi chartama. Schválně jestli to bude nahoře, nebo jestli to je vyrušený. Je to vyrušený. OK, takže máme bugfix pro Česneka. Topánky. Máme bugfix.